šel super na kurvu. Já jsem nebyl. Počkej, nestíhal. Pičo, padal. Hej, má to nedovolené plutve? Já bych si šel zapal v tom pivu, protože by mě to rozumí, a to je zase za chvíli vstupím, no. Počkej, to je ticho. To nejsi... Jen byka. Já to vole. Už já si hej, depe to, vole. Zařvi prcárna, vole. Fífe, zařvi prcárna. Prcárna, prcárna, vole. Do ranga, vole! Piči, vole! A my máš pivo. A máš pivo, vole! Představuji vám. Tomu manžele, ženicha. A manžela. Nezvi pičo. Já klidně taky můžu odejít. To bude nejlepší video roku. Já taky můžu odejít. Takže... Ne, nechoďte, Hej, Pekašu, ty jsi za předlišku dneska, že jo, někoho? Tady tak bude. Mápka do toho, tady. Takže aj moja. Co říkal? To jsem moc říkal, že? Do ranga, vole. To je řekl, jakože... Hej, Že není pod... Žení kára, vole. Že není problém tu svatbu zrušit. Hej, Pife, podle mě cígo. Zabůra. Daj něco, Igo. Já ti ho dám zadarmo. Daj něco, Igo. Ale dám ti cígo. Ne, nebudu ti kusit péro. Já koupím, jak půjdem. Všichni ho prodají, vole. Budu šetřit. Já potřebuji zložit na kávě. Kur, jedna báseň. Čekaj, že nám bude? Nám bude? Nezapomeňme se napít. Nevři to večer. Jaj bože, mi Kupi si rádi cigáro pijem. jo. Kupi svůj hajzle. Teď nechám volat. Máš ven? Kde to jsme? Já se naštěpím.